Ahoj, vítám vás u dalšího videa na mém kanále a dneska se podíváme na hru Muck. Tahle hra je super, je určitě skvělá. A o ní můžu říct jen dobrý věci, protože jsem ji ještě nehrál. Proč dneska natáčím tohle video? Je to velice jednoduchý. V práci jsem viděl video od Steragdaryho. Kdo by ho neznal, tak v popisku určitě bude odkaz na jeho kanál. Každopádně natočil video z této hry a ptal se, jestli to zvládnu díl. Tak já jsem přijmul tuto challenge a jdeme se na to podívat. Hru jsem akorát spustil, takže absolutně netuším, o co tu jde. Dokoukal jsem teda Sterakovo video. Koukám, že tu mám nějaký tutoriál, OK. Nějaký bedny, jasně, ty jsem tam viděl. Aha, OK. Ale tady nejsou vůbec žádné stromy, dřevo, nic. To vůbec není dobrý, tohleto. Můžeme do vody, můžeme plavat. No a doufám, že jo, protože jinak máme docela problém. Každopádně Steragdary, jestli se nepletu, tak vydržel 3 dny. To určitě ještě na konci videa se pak podíváme. No a naším úkolem je vydržet díl než Starak. Pokud vydržíme díl, tak jsme uspěli a budu spokojený. Pokud nevydržíme, tak to nás ani nemusí zajímat, protože to se nestane. No, vzhledem k tomu, že teda musím takhle pěkně plavat, tak se mi to moc nelíbí. Myslím si, že ta mapa se mohla vygenerovat trošku líp, ale OK, to se nedá nic dělat. To se nedá nic dělat. Plně nechápu ten bar, teda, který mi tu běží. Myslíte, že to má nějaký vliv na to, kdy to mám zmáčknout? Workbench, OK. Uděláme si workbench. Já bych ho možná zkusil udělat kousek takhle. Ale tam má nějaký barák. OK, já myslím, že takhle to bude v pohodě. Budeme rychle těžit to dřevo. Protože dřevo budeme potřebovat si hodně. Takže bych rychle natěžil nějaký to dřevo. OK. Houby. Houby ty nějak se daly jíst, jestli si to dobře pamatuju. Tak, budeme to dřevo asi myslím potřeba víc. Ono se pak používá na plno věcí. Nějaký kotlík, nebo co to bylo, miska, bark. Tak, já bych chtěl tady ty nástroje, takže potřebujeme tohle. Aha, to jsem vyrobil hned několikrát. Sekírku, super, krumpáč, super. Je tu ještě něco zajímavého? To znamená kámen, teď budeme chtít rychle sehnat. To je zbytek, asi je nezajímavý. Můžeme si to vzít k sobě? Asi ne. Nějak, co jsem koukal, tyhle ty bedny se dají otvírat, otvíráte za peníze, peníze získáte, když zabijete ty stvůry nebo nějaký zvířata a tak dále a ty přicházejí v noci, takže doufám, že to přežijem. Co jsem tak zkoumal, tak tahle hra není úplně z těch nejjednodušších, tak doufejme, že se úplně nestrapně u tohoto videa. OK, kámen máme, to získáme vyloženě 12 kamenů, to je docela dobrý. To je asi lepší, že tu sbírá po zemi. Každopádně se nám pomalu blíží noc, jasně, tohle nevytěžíme, to mi jasně. Tam je nějaký vozík, ten by asi mohl být zajímavý. Nějaký kravičky, to nevím, jestli je zajímavé, OK. Vůbec nevím, jestli můžeme umřít hlady nebo něco takového, máme tu nějaký rajčátka, super. Jo, aha, tak to nebyly rajčátka, to byly nějaký jablíčka, no to je taky super. Tamhle jsem někde viděl ještě jeden ten vozík, tamhle vzadu. No, nevím, jestli je rozumný teda za ním teďku běžet, já doufám, že jo. Tak, možná bychom nějaký ty jablíčka mohli i sníst, ať tady nemůžeme hlady, co? Super, super, nějaký lano, nějaký dřevo máme, další jablíčko a pomalu nám bude začínat noc. Z toho teda radost nemám, ale to se dá nic dělat.
Tak sníme jedno jablíčko, to by zatím mohlo stačit. Co kráva? Dá se něco získat z krávy? Mám pocit, že nějaký maso nebo něco, tak se z ní dalo získat. Hou, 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 hou. Pánové velký. Jau, au, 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 au. No, nepříjemný jsou to. Nepříjemný. No je jich teda hromada. Je jich tu nějak hodně těch živočichů. No, to nevím teda, jestli přežijeme už první noc. Přece nemůžu hned první noc. Sníme aspoň pár jablíček, ať si oplníme životy. A ať nemáme hlad. No a nezbývá nám nic jiného, než bojovat dál. Tak první noc jsme, zdá se, přežili. Ale teda nic příjemného to nebylo. Vůbec nic příjemného. Tak máme 58 peněz. Možná se nám to podaří ještě něco najít. Když to tak úplně nevypadá. Ale tady je nějaká... Mouku jsme si odemkli. Nějaká pšenice to byla. Nějaký obilí. OK. Máme tu plno těch jablek. Takže umřít hlady bychom snad nemuseli. Uhlí se tu válí na zemi. Flint, aha. 25 peněz. Já bych zkusil najít nějakou truhlu, která bude za těch 50, jestli se nám to podaří. Jacková chalupa nějaká. Získali jsme dřevo z břízy, to je fajn. Protože co jsem tak koukal, tak není úplně jednoduchý veškerý dřevo získat. Především, že bych si tu udělal pár takhle těch pochodní. Zkus se tu rozhodit, jestli nám to pomůže proti těm monstrům. Jestli se třeba nebudou nějak míň objevovat nebo něco takového. Protože jsem tak koukal na ty pochodně, tak moc jako že by v noci byla, že by v noci bylo od nich nějaký světlo, se říct nedáno. Uvidíme. Můžeme si udělat luk, to je asi fajn, ale já bych radši tady pec. Já bych radši pec a jinak se zdá, můžeme si udělat tu mouku, OK. Tady jinak nic zajímavého nevidím, flint. No, to jsem si úplně dělat nechtěl, ale to nevadí. Kde to má vchod, ta pec? Takhle? Jo, zdá se, že takhle, můžeme tam hodit uhlí a dá se tam vypéct tohle? Asi ne. Asi ne, takže budeme muset jít najít nějaký železo. Otázka je, jak taky železo může vypadat. Že by tady ty kameny černé? Taky za 25. A hele, železo. OK. No díky tomu, že jsme z té první truhly získali regeneraci, tak se nám životy docela obnovují. To je super. Vůbec teda nevím, jestli se dá nějak praštit, abych získal větší tu efektivitu toho úderu při té těžbě, jestli to závisí na tom, kdy to třeba zmáčknu. Zatím se mi to moc nezdá. Těžko říct, vypadá to, že ne. Každopádně 20.00, to znamená za chvilku je další noc. Z toho mám teda radost. To je teda super. Vůbec nevím, jestli jako palivo do té pece můžu používat jenom to uhlí. Nebo jestli se tam dá dát i dřevo. Jakýho důvodu jsem se rozhodl, že chci tenhle kámen, vůbec nevím proč teda. Že jestli to víte, jak mi to můžete klidně napsat. Nějaký kytky, OK. Tohle je zlato, to asi nevytěžím, že jo. No jasně.
Jasně. Tak tam je další vozík, tak ještě asi zaběhneme pro něj a vrátíme se zpátky k té peci dát vypejkat. Do večera už to vypéct nestihnem, já doufám, že se do večera stihneme aspoň vrátit k tomu domovu teda. Jaký chleby tu jsou? Ta druhá je teda prázdná, no. Super. Ještě jsem mohl teda natěžit nějakou tu břízu, když jsme tady. Jsem si totiž jistý, jestli u toho baráku jsme byli nějaký sou. A koukám, že už je 23.00, takže za chvíli tu zase máme ty potvory. Takže se vydáme směrem k domovu. Uvidíme, jak se nám bude teda dařit. Doufám, že to půjde v pohodě. Zdá se mi, že ten krumpáč byl na to bojování lepší. Tady si vezmu spíš ten. OK, peníze máme. Přemýšlím. Ne, našetříme těch 100, otevřeme radši tu dražší bednu. Myslím, že dražší bude lepší. Schválně mi můžete napsat, jestli to víte, jak to s těma bednama je. Jestli je tam náhodný loot, nebo jestli má cenu otvírat jenom ty dražší. Jo. Tak ten byl nepříjemný, to docela zabolelo. Vlastně tady ty malý, ty jsou docela v pohodě, ty jsou docela i příjemný. No, teď mě sice teda praštil, ale řekl bych, že dobrý, tady ty jsou nepříjemný. Nevím, jestli se můžou třeba zmlátit i navzájem. Po mně hodí tu kost, jestli může praštit svého kamaráda, nebo ne. Ale zjišťovat to určitě nechci. Každopádně máme 100 peněz. Tady byla truhla za 100. Tady byla truhlička za 100, to je ona. Máme to v zuby. Permanently increase max HP on kill. Takže za každého zabitého budeme dostávat životy? Jako max HPčka? To zní dobře. Tak, konečně něco pečeme, máme teda jenom jedno uhlí. Tak jsem zvědavej, jedna kolik toho vypečeme na to jedno uhlí. A co s tím pak? Tady asi nic zajímavého není. Přemýšlím, že bych zkusil tohle si postavit, jestli to k něčemu bude. A tady potřebujeme flinty a ten birchwood. OK. Jsem úplně zahodit teda nechtěl. Tady by se mohlo dát vařit, ne? Palivo. Můžeme tam dát takhle dřevo. Můžeme tam upéct třeba takhle maso. Zdá se, že ano. Můžeme tam upéct i tu mouku. Ne. Maso, ale OK. No, získali jsme 2 železa. To není úplně moc. Potřebujeme 5 aspoň. Můžu tam dát taky dřevo? Můžu. Super. Potřeba bych se rychle dostat k těm břízám. Kde jsou nejblíž břízy? No, všechny se mi zdá, že jsou teda docela daleko, ale to se nedá nic dělat. Tak se trošku proběhneme. Zaběhneme tam k těm břízám. Třeba bych ještě ten flint. Potřeboval bych ten flint, ten absolutně netuším teda, jak ho získat. Těch kamenů mi totiž nepadalo, našli jsme nějaký akorát na zemi. To nevím, jestli se mi úplně chce sbírat ze země. To se trošku obávám, že by totiž bylo příliš na dlouho. OK. No a vlastně to vypadá, že nás čeká třetí noc. Tady se domnívám, že nám Stera umřel. Myslím si, že jestli ji přežijeme, tak se přiblížíme minimálně k místu, kam se dostal Sterak. Na druhou stranu uvolnil meč. My nemáme nic jiného než tenhle bláznivý krumpáč, takže doufám, že se nám třeba ještě podaří ho nějak vyrobit, než už bude noc. Tady máme nějaký uhlí. No, nic zajímavého úplně nevidím. Každopádně, tak je noc. Takže já bych vzal ještě tuhle tu břízu.
zaběhneme zpátky. Tak pojď, spadni. Tak super. Zajímalo by mě teda, jak může padat z té břízy to jabko, ale... A to se již tak zeptáme někdy vývojářů, jestli to půjde. Tak, podaří se nám teda teďko vyrobit tu... Dost toho železa, aby jsme si vyrobili třeba ten meč? Nebo ne? Je tak by mě zajímalo, jestli k něčemu budou ty pochodně, jestli nám třeba v noci pomůžou. Tady jsem chtěl hodit... OK, myslím si, že tuto máme docela dost. Hodím se zbytek toho železa, nějaký to uhlí. Tak, co jsem to chtěl? Chtěl jsem kovadlinu. Tady. OK. A můžeme si coin můžeme vyrobit z goldu. Co třeba tady? 5x bark, to máme birchwood, máme málo. A hele, meč můžeme, super. To je super, z toho mám docela radost. Kolik máme toho těch iron barů? 5. Jo. No, radši si to asi nechám. Mohli bychom si vyrobit helmu. Vyrobíme si helmu a uvidíme. Ještě teda nevím, jak se oblíká taková helma. Jo, koukám, že jsem zabil prvního nepřítele a zvedlo se nám ty max HPčka o celé jedno. Tak to jsem čekal asi trošku víc od toho. Koukám, že výhoda těch torčí je asi akorát v tom, že oni do nich útočí. Asi mi, že nic jiného ty torčky nedělají. Nebo jestli se mi to zdá, těžko říct. Zatím dobrý, zatím bych řekl, že dobrý. Další enemy, jasně. Něco tady rozbil. To byla pravděpodobně ta torčka, OK. Třetí den za námi, stále žijem, to bych řekl, že je docela dobrá zpráva. Tak máme tu další nějaké jídlo, co jsme upekli. Dá se tu upec i ta mouka, dá? Takže asi dostaneme nějaký ten chleba, si myslím. OK. Tady bych mohl teda vyrobit další ty mouky. Hodíme sem taky. Tak, pečte se. Necháme si to zatím asi tady. Především, že bych tu zahodil minimálně to, co nevím k čemu je. Tam nejde nám, jde to tam dát. Zbytek si asi necháme. Kolik máme toho železa? No moc ne. Tak tam hodí možná obyčejný dřevo spíš a běžíme pro břízy nějaký. Potřebujeme jich víc. Potřebujeme těch bříz víc. Bohužel teda nevím, kam pro ně běžet. Za tuhle noc teda máme 9 životů navíc. A nevím, jestli je hodně, ale... Lepší ještě nic, no. Tak klasicky oak. Oak nemůžeme, jasně. Rozumím. Tohle jsou všechno klasický. Tady nějaký ty kravičky. No nějaký ten vít, ale bych potřeboval ty břízy. Sakryš. Tamhle dole jsou nějaký. Zdá se, že tu není fall damage, to je fajn. Hromada hub. Nevím vlastně, k čemu ty houby jsou. Mám pocit, že když je budu jíst, tak mi to doplní zase jídlo. Doufám, že se teda nějakou nemůžeme otrávit. Tak, to je jedna bříza. Ještě nějaký bychom potřebovali. Že ono už zase bude noc, jako už zase budeme potřeba bojovat.
Všecko to vůbec si vypadá dobře. Naštěstí zatím na nás nechodí žádný úplně silní nepřátelé. Nevím teda, jestli to nějaký úplně silní nepřátelé jsou. A to, co na nás chodí, bych řekl, že je celkem v pohodě. Tak pojď. Tak, ještě bychom mohli stěžit, si myslím, tady ten strom. Nevím, jestli to nepočkat celou noc. A neodemknout si pak tady tu bednu stovkou. Když jsme ji už našli. A tam je ta černá, není to ta zadarmo. Není tohle ta zadarmo. Zdá se, že? Super! Staminu navíc. Co určitě jaký bude hodit. Začíná nám hlad. Schválně by mě zajímalo, jestli začneme ztrácet život, když máme hlad, nebo co to udělá. No vůbec řešit to, že máme hlad. Životy zatím drží, se zdá. Taky máme noc. Nic, že bychom měli umřít, žádný varování, nic takového nepřichází. Takže by nic to neznamenalo. Že by hlad nic nedělal. Nebo se nám zastavil regen životu. Když mě přišel, jsem koukal na to steraka, že tu žádný regen životu sám o sobě jako není, ale těžko říct, no. No, začíná nám čtvrtá noc, tak schválně, co se bude dít. A hele, stamina nám asi přibývá, se zdá. Ne životy. Ok, teď jsem asi udělal chybu, to jsem asi úplně jíst neměl teda, ale to nevadí. A připravíme si tu takhle pár hub. Chtěl jsem si předtím to jablíčko, ale stalo se stalo. Tím už teď nic neuděláme. Já bych počkal tady u toho kamene tu noc. A je, co to je? Nějaký golem. Oh. No tohle mu moc nedělá. Říkal jsem si, že krumpáč mi na golema mohl být lepší, ale nevím, těžko říct. To mě fláknul tím klackem pěkně teda, nebo kostí, nebo co to hází. Golem se zdá taky úplně v pohodě. Zase tady ten házecí pán. Super. Ježišmarja, tiché. Dneska jste se jak narodili. Jau. Dokonce i... No. Co to je, pro boha? Jako ti malí jsou v pohodě, ale asi ne v takovémhle počtu úplně teda. Což bych si dal maso, doplní mi to nějaký životy třeba? No něco jo. Něco jo. No. Tak to teda nic příjemného. No a máme to tady. Takže přežili jsme 4 noci, což není, nebo 4 dny, což není zase o tolik víc, ale je to více než teda. Na první pokus, já si myslím, že je dobrý. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videa, mějte se hezky a napište mi, jestli chcete vidět ještě nějaký pokus, anebo jestli se na to třeba nepodíváme na nějakém streamu.